Tak přátelé, právě se chystáme odstartovat naší soutěž, která je pro všechny akční fanoušky Pilsner Music a muziky obecně. Jedná se o to, že se snažíme dostat na nějaký hlídaný místo, nebo místo, které je prostě vidět v Plzni nebo kdekoliv v republice, a nějakým způsobem tam stvárnit nápis Pilsner Music. Já, protože to chci odstartovat, chci nasadit vysokou laťku, tak jsem si vybral nejmenovanou policejní stanici. Přátelé, já si myslím, že jsme to dneska zvládli. Teď je řada na vás. Takže vyhlašuju soutěž. Svoje video ukládejte na YouTube, na svoje kanály. Pojmenujte ho, jakkoliv vás napadne, ale na začátek dejte Pilsner Music, ať to není bordel. A odkazy posílejte na e-mail pilsnermusic@gmail.com. Těším se na videa, mějte se, Pilsner Music, zdar.